오빤 강남스타일 강남스타일 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 Nazdar lidi, tady jsem já, Builder CS a se mnou je tady Hermi. Ahoj. My jsme se rozhodli, že se dneska vydáme na výpravu. Kde? Kdeže se to vydáme? Do Endu? Ano, vydáme se do Endu. Omlouvám se, akorát si tady, bohužel, se mi to zase nějak zapil. Trhá se mi to, nevím proč. Takže my se vydáme do Endu. Takže začneme. Kterým směrem to vidíme. Já hodím první, jo. No to je zase blbý v noci, hej, to nevidíme. Ale sorry lidi, ale dáme si den. Pardon. Tak, no. Kde? Letí. Duplo. To si dělá prdel. Takže bude to tam tím směrem už víc, ne? Se bude skákat. Já si to budu muset asi jenom... Ne. Kde jsi? Nahoře už. Oh my god. Já tam nechci. Ale spíš tady tě něco čeká. Co, čekáš by tam ty? Ne, něco horšího. Na co jako? Oh my god. Oh my god. Ty vole, nech už toho. Au. A kudy tam půjde? Zlomil jsem si nohu. Jsme dva. Šel se najím. Zregeneruju se. Jsem si měl vzít jablíčka. Kde jsi ty? Já už jsem někde za tím kopcem. Tak čekej. Teď. Já už tě vidím. Jinak sorry, že mám ne špatnou, ale nízkou vzdálenost vidění, jelikož teď jak natáčím, tak se to seká, bohužel ten Fraps, on totiž zase, no, laguje hodně. Můj super výkony herní Matias. Který nejde až tak výkony, no. Takže. Utíkej. Sorry, no. Chtěl jsem ti dal toho spíla. Akorát, že nevím, kde seš, jako. No, už. Nevím, kudy máme jít. Nemohu ti točit. Jestli je rupná, to můžeme ukončit. Dobré. Oj, fuck. No. Daro platí? Jo. Ok. Tak. Běž. No. Můžeme si udělat lodičky rovnou. Asi tak. Třeba Hermi, já ti nestíhám. To už nemáš spíla? Už ne. Cože? Strašně moc rychle, nebo možná, že ještě... Ty vole, já ho mám ještě. No, taky na 3 minuty. Ještě mám 2. No, kost, jo. No, konč. Běž. Kde jsi ty? Hned za tebou. Ale kostík. Už není.
Chudák. Ani se netrefil. O. Aha. A Texturek. co to bylo? Textury. Rychle. Kde seš? Nevím, směr teď. Já jsem tady, ale akorát, že tě nevidím. A jdu zpátky. To prase mě zachránil. Zase textury. No to je pojď. Jdeme? Čeká se na tebe spíš. Zase mi si to nechce načítat. O opuštění dole. Má X-ray bacha na něj? Mám. Ten pojem stáhne strašně. Strašně. Má psy. Kam řekl Aby si ho ochočil. Ochoč se, to bude dobré do toho. Nemám. Aha. Teďka nevím kudy. Hoď! Eye of Ender. Jo, to. No tak pojď si. Dělej, hoď to prosím tě. Nemám. Já mám ty. Je to, že nemáš. Máš? Dělej. Aha, zpátky. Aha, už nemáš ani jedno. Ne, ty jsi mě už hornul. Aha, kudy teď? No tady mám buknutý ty textury. Turma, potom turma. Aha. Tady někde to bude. Kde co řík? Já si říkám, jestli to nejsou ty. No tak Tamhle to vypadá. zkus hodit perlu na. Perlu. Aha, zpátky, tak. Zase, zpátky. Tak si ji vem. Kde? Nespadla. Tady. Jedný ty. Máš ji? Nemám, nahoře bude na tom sramě. Onak. Best. Takový buknutý textury. Nevím, co viděl to co. A na jakém strome? Na tady tomhle? No na jakém bys si myslel? Čeky. Počkej, já to můžu trikapitátorem vlastně. No. Já ho vidím. No, teď spadlo. Tamhle. Za tebou. Tamhle. Jo, vidím. No, ale jestli je to třeba na druhou stranu. Já jsem ho viděl. Prostě jako. Kde seš? Tady jsou pěkný rokliny. Už vidím, jak do ní spadne. Ty vole. Jsi někde zdrhnul. Ale nevím, kde jsem. Já jdu podle toho směru. Dobré. Sorry, že jsem se za takým upartnul. No dělej, co si děláš? Už mě to štve. Někam mi to nenaběhne. Tak zatím hledej, ale doběhnu. Takže my se budeme vydat. Že já si hodím, a nevím jestli tady turno, asi. Čekat, ale teď se mi tady nechce turbostrom, teď se mi to zrovna nechce házet. Enter perla. A perla. Eye of Ender. A možná, že tady bych to mohl hodit. No, jo, turno. Nepadej na strom. No to si děláš srandu. No super, ona praskla. Takže ty bys měl mít ještě těch 5 nebo kolik. Aha. A kudy teď? No tady mi prostě spadla, tady nade mnou, takže tady tím směrem. Rupla nebo co? Jo, jako vždycky. Nesnaží.
To je strašné jak vždycky. Ať je říká, že koupíš víc. No a tak jako já jsem neměl ten nerad. A teď tady máš dvě. Dvě, trošku víc, 3. Tak, počkat, tu bych mohl hodit, Pojď to jestli... tady odtud to hoď, když tak. Co? No já to hodím tady. Opička. A? To rubo. Oh. Jo, dobré, nerupla. Takže tady tu... Co? Nějak ti sklaplo. Co? Jak sklap? Teď nás sklaplo najednou. Ale počkej, teď já jsem měl 3. Protože mám 2. No. Protože mám já. Aha. Úplně si těším, jestli to bude ve vodě. Počkej, hlad, dobré. No. Už si ji hodil nebo co? Pojď sem. Já to zkusím, proč by to mělo být ve vodě. Zkusím hodit, uvidíme. No. No tam. Jednu jsem ti tam nechal zase. Jo, teď si vezmu. Hej, a nebyli jsme tady náhodou před chvilkou? No nevím. Byli, tamhle toho poznám, ale nevím, co to je. Počkej, zkusím hodit znovu. Teďka. Když tam za kopcem máme barák. Teď to se nás to vede tady. Takže to bude někde tady. To nechápu teďka. Teď je zase nebo co? No teď mi to zase na... Tady mi to zase rupla. Mě to vede tady pořád. Aha, na stromě. Tady jo. Si tady tím směrem. Dolů. Jdem. Jdem, jeď. Už jdu za tebou. No, jak asi, jestli se prokopu do té lávy, tak... Trolu, co to bude za les teďka? Ale jo, už jsem tu. A je tu server. Takže našli jsme Stronghold. Úspěšně. Jo, tak můžem domů zase. Já mám 2 oči. Počkat, ale chtěl by to torčky, ať se to naspomíná. Tomu. Jo, a ještě by to budu... chtěl hodně vlastně těch, že? Eye of Ender. Počkej. Blbý dveře. Au. Co to bylo? Au, Silverfish, aha. Ono tady v čestách možná někde většinou. Jsem já měl aspoň jednu. Au. A tak tohle je úplně good vygenerovaný. Že cože? Je to je úplně luxusně vygenerovaný tohle. Proč jako špatně, nebo co? Jo. Jak to? Co to Se je? koukni. Oh my god. Dveře spadly, dobrý. No, mám čestu. Máš, super. Ale mám lak. Já se to teďka nějak buguje, nevím proč. Jo, mám lak. Ale se to buguje ve videu. To je špatný. A mám To už je to lepší. blaze, potřebujeme. Našel jsem Enderovku. Super. Ne, Hej, tady tenhle Stronghold je pěkně na hovno vygenerovaný. Totálně, tady tahle mapa je totálně poseraná. teď ji zase budeš měnit. Ale mám další perlu. Počkej, já jsem ji tam тут nevzal. No, musíme dom, jeden z nás. Proč jako? Pro Blaze rod. Já tak jdu. No a tady budu zatím hledat. Tak. Blaze. A k čemu potřebujeme je? Třeba na Enderovku. Tak, já se portuju k tobě.
Tak. A Blaze. Tak. A kde jsi? Jo, to si. A jak by se našli dia, možná. Cože? Že by si tady možná našli dia. Možná. A kolik chceš těch Blazeů? No to mi je jedno, aspoň 2. Ale dej čistě. Lomla. A mám lak? Aha, tak ne už. Tak mám 2 oči. Ale dej čistě. Tady je to jedna hovno. Na tuhle stranu, tak kdybych tady házel ten Dčko. A to je čistá, nevím, jestli už jsi tady byl. A jsou tu 2 chleby. No, tak to jsem tam asi byl. Protože já je tam nechal. Je někde nějaký chleby. Sama láva tady bože. To je na hovno. No, když to stopnu, asi já. Než bychom tam šli. Asi jo. Tak, my se uvidíme. Přihlásíme se za chvilku, až to najdeme. Zatím. No, jsem venku. Jsme tady po krátké pauze. No, najkrátké byla další, protože jsme museli jít na lov Endermanu. No, tak S nich jsme potom udělali Eye of Ender. A jsme tady v Endu. Kde jinde. Zabijeme tady draka a au. První Au. Tady mě zabije tu normální Enderman, že? Mě musíš tamhle ty koule nahoře zničit. Já Všechny. vím. No, ty víš. Je mi to jasný. No. Půl pátý ráno zvoní mobil, volá producent. Ahoj kámo, hele sorry, byl jsem donucen. Že jestli nechcem oba prej na místě vyhodit, musíme spolu vyrobit mega hit. OK, brácho, já se na to podívám, jak to vlastně v tomhle showbiznesu chodívá. A jak se dneska dělají super hity pro masy, jak napsat song v první extra klasy. Musí to být in hafo cool, jak svým stylový a oslovovat davy milionový, vyhrávat první místa všech světových charts. A celá planeta to musí žrát. Být in hafo cool, jak svým stylový a oslovovat davy milionový, vyhrávat první místa všech světových charts. Dokud můj hit nezačne lidi strát. Jde se na to první zásadní rada zní, sloky by měly být nudný a nevýrazný. Slova o ničem a tóny daný nedbalé, OK, tak to splňuju dokonale. Co dál? Každý, kdo ve světě pop music něco znamená, ví, že pecka má být na refrénu postavená. A tak půjčím si zvuk od nějaký známý kapely, 3 řádky sčítanky a to je celý. Musí to být in hafo cool, jak svým stylový a oslovovat davy milionový, vyhrávat první místa všech světových charts. A celá planeta to musí žrát. Být in hafo cool, jak svým stylový a oslovovat davy milionový, vyhrávat první místa všech světových charts. Dokud můj hit nezačne lidi strát. O lásku má, já mám tě rád, od srdce tvý teď chci se rvát. Text průměrnej, muzika duplikát a právě proto snad jsem dal všech hit parád. Má to drive, je to in hafo cool, jak svým stylový, v klipu mi skákaj buchty silikonový, vyhrál jsem první místa všech světových charts. Lidi mě pořád nepřestávají žrát. Je to in hafo cool, jak svým stylový, snad proto, že to není vůbec ničím nový, vyhrál jsem první místa
rád. Mám názor na OSN, na NASA i na UNICEF. Viděl jsem prsa všech hereček celý republice. Všechno to znám a vím, mám to na háku. A přitom vít nemusím ani z obýváku. Znám každý díl, ordinace i ulice. Vím všechno líp, ať si říká, kdo chce cokoliv chce. Mám názorů, fůru měj se na pozoru. Nebojím se říct je přímo do monitoru. Možná jsem trouba, však každá část má. Víš, že svět virtuální je na mě zvědavej. Možná jsem trouba, ale ta hlásná. Tak budu nadávat ti jak chci, ale ty mi za to nenadávej. Možná jsem v síti, ale nechycen. Tak chci bejt pavoukem a rozhodně nebudu moucha. Možná jsem v síti, chci projevit se. Tak pravdu svou vykřičím ti klidně až do ucha. Do ucha, do ucha. Svou pravdu vykřičím ti až do ucha. Do ucha, do ucha. Vím nejlíp jak řešit imigrační politiku. Kdo objevil doopravdy Ameriku. A taky jak dopadne souboj Primy s Novou. A kdo a kde a proč zbouchnul Hanichovou. Co namítáš, že bych si měl taky něco nažít. Odklikal jsem si to a tak teď mám to v paži. A vím jak žít na jihu i na severu. A tak mám právo nechat ti svůj koment na serveru. Možná jsem trouba, však každá část má. Víš, že svět virtuální je na mě zvědavej. Možná jsem trouba, ale ta hlásná. Tak budu nadávat ti jak chci, ale ty mi za to nenadávej. Možná jsem v síti, ale nechycen. Tak chci bejt pavoukem a rozhodně nebudu moucha. Možná jsem v síti, chci projevit se. Tak pravdu svou vykřičím ti klidně až do ucha. Do ucha, do ucha. Svou pravdu vykřičím ti až do ucha. Do ucha, do ucha. Možná jsem trouba, však každá část má. Víš, že svět virtuální je na mě zvědavej. Možná jsem trouba, ale ta hlásná. Tak budu nadávat ti jak chci, ale ty mi za to nenadávej. Možná jsem v síti, ale nechycen. Tak chci bejt pavoukem a rozhodně nebudu moucha. Možná jsem v síti, chci projevit se. Tak pravdu svou vykřičím ti klidně až do ucha. Do ucha, do ucha. Svou pravdu vykřičím ti až do ucha. Do ucha, do ucha. Svou pravdu vykřičím ti až do ucha. Zabili jsme draka! Jo! XP! Vidíte to, my jsme tam borci! Zabili jsme ho. Už to natáčíš? Jo. Zabili jsme ho. Já jsem akorát měl GM jako, abych tady mohl letat a dívat se na ně. Ale superové, jako zabili jsme ho, to je hlavní. Teď mi tady hraje v pozadí hudba, ale to si vůbec nevšimejte. Zabili jsme draka. Zabili jsme draka, teď to vypnu. Zabili jsme ho, takže my jsou tak borci, loučíme se s váma. Tím to skončilo toto video. Vidíme Dareka, ten se k nám přidal, a tady Hermi, který byl po celou dobu při mě. Takže my se s váma pro dnešek loučíme. Čau čau lidi. A užívejte života a hrajte Minecraft. Čau čau. Čau.